Takže věci, které na tento recept budeme potřebovat: mléčná rýže, mléko, protein a nějaký puding bez tuku. To znamená, přidáme si do hrnce 2 hrníčky. Vždycky musí být poměr hrníček rýže a na to 2 hrníčky. A dáme to vařit. A nechám to tak 20 minut vařit. To po nějaké době začne být potom takové husté. Ještě to tak chce 10 minut. Celkově tak 20 počítám. A musíte dát pozor hnedka, hlavně ze začátku, až se vám to nezačne připalovat. Nakonec to bude vypadat takhle. Taková pevná konzistence z toho je, ale má to ještě prostě, je to nasáklé tím mlíkem, ta rýže. A musíte to ochutnat, aby to prostě bylo fakt měkké. Já to mám akorát. Zakryjem a necháme vychladnout. Až vám to vychladne, tak si do toho přidáte 2 nebo 3 odměrky proteinu, záleží, kolik toho tam chcete. A nejlepší by byla asi vanilková příchuť, akorát já ji teď nemám doma a mám jenom marcipán. A takhle to vypadá, jak to je už zamíchané. A teďka to dáme ještě tak na 15 minut do ledničky. Takže vytáhli jsme si to z ledničky, ten protein je už takový, bych řekla, on tak glazuroval trošku. Se trošku roztopil prostě s tím mlíkem vlastně. Teďka si vezmu ten puding. Tenhle třeba má zrovna 15 gramů sacharidu na 100, takže to si musíte pak připočítat k té nutriční hodnotě, kolik to jídlo vlastně má celkově sacharidu, abyste to měli tak správně. A já si to tam teďka celé dám. A zamíchám ještě tu rýži s tím. Já si myslím, že ty chutě, ta vanilka s tím marcipánem k sobě budou ladit. A bude to dobře chutnat. Ale můžete si udělat i čokoládovou klidně celou, nebo jahodu, oříšek, jak chcete. Tak máme to zamíchané. Tak takhle vypadá hotový výsledek a doufám, že to vyzkoušíte doma a že vám bude chutnat. Tak snad zase příště, ahoj!